Báro, co vás ještě čeká ve zbytku sezóny? Tak ve zbytku sezóny už mě čekají pouze dva závody, takový nejdůležitější a jeden možná, doufám, takový legrační v Domažlicích, ale teďka za dva dny je to závod Bruselu, finále Diamantové ligy, kde bych chtěla zaútočit, nebo teda doufám vyhrát Diamantovou ligu. Nemám to ještě úplně jednoduchý, musím zabojovat, ale věřím, že se mi to podaří, že se cítím dobře a mám i jako lepší techniku, než jsem měla v těch posledních dvou závodech. Ten kontinentální pohár, jaký k tomu máte vztah, jaké ambice si dáváte? Právě, že nemám skoro žádný vztah, protože jsem tam nikdy nezávodila, ačkoliv jsem třeba mohla, musela jsem tehdy kvůli problémům s loktem předat někomu jinému tu možnost tam jet a pořádně o tom závodu nic nevím. Vím, že určitě ten titul toho vítězství v kontinentálním poháru je taky prestižní, takže se tam budu samozřejmě snažit dobře zareprezentovat Evropu, jelikož tam jedu s tou Srbkou Tatianou Jelačou, která si myslím, že asi nepředvede už ty výkony, co předvedla v Curychu, a tím pádem to bude stát trochu na mě za Evropu, ale jako budu se tam samozřejmě snažit uspět, ale jako nevím, co od toho mám čekat. Docela se na ten závod těším, protože se cítím ještě pořád dobře, to je hlavní, no. Prostě zase se snažit podat nějaký solidní výkon a mít z toho dobrý pocit, už právě protože to je ten poslední závod té sezóny, kde si člověk udělá zase takový pocit do té přípravy. Také vás ještě čeká podpora soutěže Korny Pohár, jehož jste 9 let patronkou. Jaký k tomu máte vztah? Přesně tak, jako tradičně na začátku října míříme do Břeclavy na finále Korny poháru středoškolského, kde podpořím zase středoškoláky, kteří budou ve finále bojovat za své střední školy z různých českých a moravských měst, což je vždycky velká zábava, protože je tam spousta energie, spousta fandění, spousta zanícení opravdu od těch středoškoláků, na který se těším a doufám, že to bude zase jako zábava jako tradičně, no, a že pro ně to budou hlavně zážitky do života, protože oni si to třeba jíka nemyslí, ale myslím, že na to budou vzpomínat celý život. Jak se díváte na tu vaši úlohu? Změnilo se to nějak třeba tím, že jste už sama se dostala do té kategorie rodičů? Jo, možná trošku jo, no, že si tam třeba budu představovat Janečka tak, jak závodí třeba, no, já už si ho občas i představuju, že on furt běhá, tak si říkám třeba, jestli jednou někdy bude běhat, jestli budu někdy koukat na jeho závody, to jako musí být, to je samozřejmě úplně jiná dimenze, když koukáte na svoje děti, jak závodí, než když jste závodil sám, jako no, takže možná, že si to budu trochu představovat a fandit samozřejmě jako vždycky, ale...